čávisti vyhrali voľby, pretože sú na strane robotníkov, na strane chudobných ľudí a pretože sú vlastenci. Ano, to je klasický koloběh prostě komouše. Komouš je na straně chudobných lidí. Problém, že kapitalismus nebuduje chudinu. A nebo nechává v chudobě jenom velmi malý procento lidí, kteří třeba nejsou vůbec ochotní s tím systémem spolupracovat. Tím pádem komunisti jsou slabí. Cílem komunistů je zničit ekonomiku a vytvořit silnou chudinu, o kterou se můžou opřít. Proto máme prostě to ČSSD tak nízko a proto obecně vlastně extrémní sociální témata se dotýkají tak málo lidí, protože máme silnou střední třídu. Žijeme všichni na jedné úrovni v podstatě, velmi vyrovnaně a poptáváme podobné produkty a ženeme dopředu tu ekonomiku. To je strašně důležitý. A to pak nemají komouši šanci. Protože komouši ty potřebují chudinu. Ale i kdyby ji neměli mít, tak ji potřebují vyrobit. Potřebují nějakým způsobem zničit nějakou část ekonomiky nebo využít nějaký krize, covidu, války, čehokoliv, k tomu, aby našli chudinu, kterou můžou využít ke svému volebnímu zisku. A jakmile se dostanou ve volbách komouši někam, okamžitě, jakmile jim dáte moc nad nějakým sektorem, okamžitě ho zdevastujou. Okamžitě ten sektor zničej, vytvoří další chudý, závistivý a nasraný lidi a takhle funguje ten koloběh toho komouše. Jo. Komouše prostě musíme potírat, protože nejenom, že jsou to svině jako takový, ale potřebují lidský neúspěch k tomu, aby mohli růst. Bejte komouše prostě. To je základ.